Míro, gratulace k střelený brance, ale pořádně si se na ní načekal, tak to z tebe musel hodně spadnout ten kámen. Jo, tak já jsem rád, že jsem se trefil a je to po dlouhý době, ale spíš jsem se snažil z toho nic nedělat a hrát tak, abych byl platný pro tým a jsem rád, že mi to tam padlo teďka. A jenom pro zajímavost, tušíš, kolik zápasů to bylo, co si dal naposledy góla? Nevím, asi dlouho, nevím. Bylo to 17, jo. To je docela hodně. Je to hodně, no, tak... Jak říkám, jako je to dlouhý, ale snažím se pomoci jinýma věcma a jsem rád, že mi to tam padlo, že mi to tam třeba začne padat, ale furt budu dělat tu práci, co po mě chtějí trenéři a to je hlavní, že vyhráváme a získáváme body, si myslím. Teď trochu vážně, ten gol hodně vyplynul z důrazu. Je tohle to třeba cesta? Ten gol asi nemusí být hezký, důležitý je se do té brány tlačit. Jo, tak určitě, tak naše lajna celkově, my se snažíme to házet před bránu a dorážet hodně, ziky je v tom skvělej, takže se snažíme to takhle všichni dělat a jsme rádi, že nám to tam takhle dneska padlo. Vaše lajna, přezdívaná společenstvo prstenů, toho dneska měla víc, Ziky dával gól a ty si u toho byl na ledě. Tam možná trošku i pomohlo, že gólman Hostín neměl úplně asi svůj den, spadly tam třeba góly, které tam běžně nespadnou. Jo, tak určitě ten začátek, tam toho Zikyho střela, i když byla přes hráče, takže se to podle mě těžko chytá a nevím, jsme rádi, že nám to tam hnedka na začátku padlo a pak jsme si to už pohlídali do skóre, že jsme nedělali blbosti a dělali jsme to, co máme, takže jsme rádi, že jsme zvládli ten zápas. Ty jsi ale mohl přidat ještě druhou branku, byla z toho tyčka, jak bys tu situaci popsal? Tak máte jsme to tam nádherně dál, já jsem myslel, že udělám, že to půjde do víka, ale já jsem tam měl udělat kličku do backendu, takže budu se na tom pracovat a zaměřit se na to. Když to vezmu z týmové perspektivy, jak hodnotíš to vzedmutí Kladna v novém kalendářním roce, tu řekněme bodovou sérii, teď několik výher, 2-0 v řadě, to je úplně jiné Kladno, než jsme sledovali na podzim. Tak my se celkově, myslím, že jsme se změnili a snažíme se už od tréninku a děláme prostě to, co nám říkají trenéři, snažíme se to dodržovat. A nehraje nikdo na sebe, hrajeme všichni prostě za Kladno, takže jsme rádi, že se nám daří, budeme dělat všechno pro to, aby jsme uhráli další zápasy, protože už jich moc není, takže dáme všechno do těch zápasů a uvidíme, jak to dopadne. Je pro vás třeba pozbudivý ten pohled na tabulku, že nejenom, že držíte ten Zlín docela daleko, ale podezřele už se přibližujete i tomu Litvínovu na tom 13. vlastně místě, který znamená, že nehrajete baráž? Tak určitě tam padlo v kabině pár slov o tom, ale celkově spíš se snažíme koukat zápas od zápasu a prostě se soustředit na to, aby jsme ten zápas vyhrávali a kdyby jsme je přeskočili, tak je to neskutečný. No. Budem dělat všechno pro to, aby to tak bylo. Ještě jedna otázka k tobě a tvý adaptaci v týmu. Na začátku si hrál s Martinem Filipem, Ondrou Machalou, vypadalo to, že vám to skvěle klape. Machy z toho bohužel vypadl, teď ale to vypadá, že jste se s Láďou Zikmundem a s Tondou Melkou našli. Tak jak by si popsal tu vaší lineu, ten herní styl? Já si myslím, že si vyhovujeme, že se Zikym a Tondou se mi hraje super a myslím, že jsme silná linea, že jak dopředu, tak i dozadu, takže jsem za to rád a je škoda, že na začátku sezóny ten Machy, že to tak blbý a šlo mi to i tam, ale tak jsem rád, že takhle můžu hrát s klukama a jsem rád, že se nám daří. Jedna ještě taková perlička na závěr. Klubový fotograf tě zachytil během zápasu, jak ti Jarda Jágr něco maluje na střídačce na tabulku. Tak kolikrát v životě se ti stalo, že by ti spoluhráč během zápasu něco maloval? No jako mockrát ne, ale tak jsem rád, že mám fotku taky s Jagrem, takže jestli fotografy to může poslat, tak si to asi dám do rámečku a bude to skvělý. Takže já jsem rád, že mi takhle radí a celkově prostě, že po tréninku tam děláme spolu, prostě trénujeme, takže jsem rád, že takhle se můžu učit od nejlepších a bavíme to.